vítejte na EndRace.cz, hlásím se z rolloutu nové generace elektrické formule týmu eForce. Tohle tedy není ona, to je předchozí generace autonomní formule, ale dneska se představí nová formule a to bude pilotovaná a autonomní v jednom. Dosud tým eForce používal dvě formule, jedna byla právě tahle autonomní, druhá byla pilotovaná, teďka je to všechno v jednom. Tak se pojďme podívat na premiéru. Dámy a pánové, to je ona, bezpilotní i pilotovaná. Nová kráska týmu eForce. FSB. Konečně jsme se probojovali k formuli, protože tady je spousta lidí, ale už je to naštěstí trochu lepší. Za mnou vidíte novou formuli, kterou, jak už jsem říkal, udělali studenti fakulty elektrotechnické, ale samozřejmě i studenti dalších fakult, kteří se k týmu eForce přidali odinut, tak udělali jinak, protože spojili dvě formule do jedné. Tady vidíme pilotovanou a autonomní formuli zároveň. Tahle formule vychází z předchozí pilotované formule, takže je to vlastně evoluce FSA 11. Základní šasy je podobné, jsou tam nějaké drobnější změny, jinak zůstalo to, že vlastně ta formule má pohon všech kol vytvořený tak, že v každém kole je samostatný motor, takže ta formule dokáže vektorovat kroutící moment přesně tak, jak je potřeba kvůli ideální trakci. A co se hlavně změnilo, tak jsou právě autonomní prvky, které se dostaly do téhle formule. Zejména lidar, který vidíme vepředu. Takže zkrátka tahle formule zvládá teďka obě disciplíny, jak pilotovanou, tak autonomní závody. Takže to bylo rychlé představení nové elektrické formule týmu eForce a jenom na závěr dodám, že v letošní sezóně se tým eForce chystá na 4 závody, možná bude i 5., ale necháme se překvapit, jestli na něj studenti vyrazí.